jak z několik let neobývaného domu plného nezvaných návštěvníků vykouzlit upravenou nemovitost a vyzvednout to kouzlo, které bylo skryto pod nánosy prachu. Pustíme se do toho s radostí a nadšením. Využijeme náš cit pro detail. Vyzvedneme pozitiva. Zvýšíme hodnotu nemovitosti. A zároveň zachováme ducha, energii a kouzlo místa. A proč? Aby kupující jako první neviděl nepořádek a práci, ale to důležité, co nemovitost může nabídnout. Díky promyšlené strategii prodeje, která mimo jiné zahrnuje i tuto přípravu, jsme schopné v leckterých případech prodat rychle, případně navýšit cenu, tak jako to bylo v tomto případě, o více než 11%. Jdete do toho s námi?